Startovní čas 17.19. Za volantem Albert Fontul Taxis, navigovaný Björnem Degandem, posádka startující pod lavičkou BRR Baumschlager Rally and Racing týmu. Využila možnosti startovat na rally v Klatovech, aby se znovu vrátila zpět s těmi návyky na asfalt. Tak a Albert Fontul Taxis vyráží vstříc. Thank you.
Startovní číslo 16. Máme tady posádku Albert von Tour und Taxis a Björn Degant. Přátelé, v cíli je z toho 15. pozice. Měl trošku zdravotní problémů a pomáhal mu fyzioterapeut. Tu těžkou šumovu v tomhle závodním autě, kde to není žádná legrace.